Hey Boy od Verony. Mimochodem, už pětkrát se účastnila mistrovství republiky a její nejoblíbenějším skokem je dvojitý axel. Dámy a pánové, 16-letá Adéla Neveselá. Pokud ji během zdařilých skoků nebo variací podpoříte potleskem, určitě tomu bude ráda. Poznali, že celou sestavu zahájila dvojitým axlem, jejím nejoblíbenějším skokem. Tady na kluzišti Wienerberger. Teď pojďme dál.